Tarec lidi, tady je Dave a znovu se vidíme u hry Minecraft, už na třetím partu. Právě nahrávám, už jako dohrávám, jako do uploadu, už tam prostě skoro je part 2, takže ještě tak půl hodina a... A prostě jsem se rozhodl, že už za těch 15 minut, co budu točit na ten part, tak ať to tam můžeme začít jako dávat uploadovat na YouTube. Takže hnedka můžu začít hrát. Ale mikrofon mám zaplý. Stepky. Taky vyjedou. Osadl jsem si v barák, abyste počkali, že bych se mohl zvýšit. Tady díz. No, už mi zní, no, nevím. Já jsem chtěl udělat prostě slepice na maso, ale protože mi to nevyšlo, takže... Tak jsem se rozhodl, že už bych mohl se dostat někam dál. Počkej, bych se mohl něco vytvořit. To mi nevíde. Sakra. Nevíde, já jsem nebo... Jo, mám nové lidi. Ještě bodky. Ještě vůbec ne. Nevím, takže uschovám si věci a půjdu asi se podělat už někam. Počkej, já jsem jde peklo. Jele. No, jele. Uschovám věci, to co nebudu teďka potřebovat. Jebku si nechám to jídlo. Počkej, to ne. Teďka si udělat meč a krumpáč. Už nemám. No, sazenice, teďka jsem udělal se vyčet, vlastně. Teďka pojďme nějaký to... Možná, že uslyšíte šum v tom videu, protože... Koupil jsem si mikrák, ale nevěděl jsem, že bych mohl začít točit prostě videa, takže ještě nemám prostě nějaký lepší, na co k němu potom dostanu. Kupovali jsme to jen protože prostě hlavně na Sky, jak se bavím s kámošema, tak to je tma. Oho. Tak jsem zbyl nějaký semínka, kterých mám. 4. Jsou zdarma. Tak se musím najít. Mějí se trávy. Pět. Vystavají si do skvěle. Zkusím to. Vyničit. Jo. Šest. Ne. Ten tak mi teď ještě vydrží. To je vesničan. Zombie vesničan. Ty. Ne! To na rozbě. A brý, že ne. To je jedna z první, kde zase už konečně... Mám to i vodu, takže dobře, takže půjdu pro motiku. Nejdu se ale vyspět. Tady mám tyčky, no jo. Už se sakrý, já mám motika. Jo, takhle, dobře. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Menší zahrádku. Schovám. Dělám si... Jo. Meč. No. Krumpáč. Sekerku. Tady schovám. Si tu nechám tu žrádlo, schovám tohle. A kdyby nahoru ale musel třeba se celý chvíli postavit, jak se to radši nechám. Schovám sem, uvíš si dál. Sem. Jdu mám taky dost, kamen, když jsem tu. Bodky, no dobrý, že bych se mohl už na ty jeskyně. Jenom 83 metrů.
Jak jsem se dala vypojím ten nový domov, tak tam asi bydlet nebudu, ještě nevím. Creeper. Hodu, no, to je jedno, je daleko. Parkour. To byl menší lát. Musím si zjít až nahoru. Ještě lopatu. Ne! Našim toho stromu. Ty strom. Já jsem zase rozprintoval. To je jedno, asi už nějak objedí. Na co? Tohle se hod. Dobrý, ještě mám čas na točení. To žrádlo nechci ztratit, můžu pět dít pointy, pro jistotu. Jo. Au. Jím kostlivce. Já si nevzal to... To není jeskyně. A já měl takový... Prostě předtuchy, že najdu naše než asi nějakou dobrou jeskyně, ale to nějakou jeskyně ani. Musím to tam přičeho zrušit. Počkej, ne. Tak. Tak jenom to druhý. Jakých 100 metrů, to je dobrý. Pošatka. Nebylo to nahoru. Ne, to se třeba neprává. To maso. Jsem zhnilý. Já nic nevidím, já jsem mezi torčky. Zvuky. Strašně. Železo. Železo. Ještě více železa. Tak to pohmovím. Takže ani nic vy nevidíte. Možná za 8, to nesmím ztratit. Hubička. To ta je platná. Nic nevidím, nevidíte ani nic vy, já to vím, protože jak jsem se dělal na ten první díl, tak jak jsem byl v tom baráku, mě tak se taky nic neviděl. Já půjdu ven, musím. Musím to nějak říkat. Takže, nic nevidím. Fakt nic nevidím. Jsme už díky tomu, jak jsem si to více osvětlil, už něco vidíte i vy. Nebo jak jsem dělal ten fakt první pár, tak mi šlo skoro nic vidět. Jako v tom videu. Takže bych se chtěl to nějak dát. Jo. No tam to vypadá, ta normální krajina, vypadá to tam líp. Jo a zde všem se fakt omlouvám, já si musím koupit lepší mikrofon.
můžu, má takový dobrý, bude prostě dobře slyšet, že se zeptám, co to za... To první, že jsem se lek, já jsem byl řetízek a on to zacinkal a on se sl... Já jsem se lek. To to není... Prčic. Kde se mi to tam bude na maso? Já nikam. No právě, že tam je docela jako dobré místo, to je takový bazén. Má takový, ne, tam koupaliště. Prostě budu někdo přelízat, já se fakt prostě budu tam, jako tam bude, takže... Prostě to stěhová... Uhlí! No jedno. Dva, dvě. Tři. Čtyři, pět. Šest. Až se to blbě prostě leze do baráku. Já se prostě přestěhuju tam. To už vidím. To ani tu baráku ne, nedostanu. Dobrý můj čestu. Česta, ty. Já mám nové slovo pro cestu, česta. Cestu už jsem si našel, jo. Takže se tam zapomenu. Zbalím jen to nejnutnější, jen jako všechno vyhážu. Že hobíčky. Do tohohle. Vidíme, no, jsem bezvýdělé místo na A jo, to je dobrý. Tři místa. Dvě pece vezmu. Ne. Musím se vyhodit. Pírka vyházím, shnilý maso. Sezenici. Další sezenici. Tohle. Všechno. Tu vím tež. Zrovna chcípl. Můžu slyšet, jen se smažilo. Dobrý, takže to mám více. No, je tohle. Takže. Stel. Čistku. Můžu se tohle vybral. Čekám se perfekt. Ne, to nesmí nechal. Na to k ničemu. Torčky, určitě. Dveře. A to tak. A jim se. Já to mám šedorčky, je to dobrý, to se dojde. Osvětlím tam. Ten další, ten kde budu být. Kolik ještě mám času? 40 sekund ještě budu točit. Nesmíval se nahoru. Nesmíval, jak jsem mě ještě vyspal a až pak vyjít. Já se ještě půjdu vyspal a až pak vyjít. Nemá cenu tam furt někde fightit. A tohle jsem ještě mohl nechat vyrůst. Tam je točka, tady je točka. Ivan. 11.
vyhodím. Ty huby. Jsem byl i zdárma. Jam! Myslím, že se mám narazil po stromu. Co jsou zombíci? Přijím přede mnou. Jo, křípři. Křípři, no. Jo, křípři. Ne, to je jedno. Bylo to slovo přeslova. Co to prostě bude, jestli prostě nějaké zombíci jsou prostě předtím, aby nezvěřeli. Jo. Já to budu zombíc, já to je ostatní, co prostě nechci uvořit. Kdyby to bylo jasný, ne? No, díky, že živěl jsem. Jo, takže... Tím pádem, no a já spadnu. Takže tím pádem, teďka nesmím ale spadnout, dobrý. Prostě doběhnu do baráku a rozloučím se s váma. Už natáčím drog 315 minut, to stačí. Ještě to přidám Movie Maker, aby to byl nějaký skvělý, to úžasný, úžasný intro. Nějaký prostě intro, to jsem začal už přes Minecraft. A jo, tady bych se zapadla, tak to normální parcela. Takže je to určitě výhodný. Někde poblíž je hezký, jenom se pode mnou zombici. Jo, takže tím pádem bych se chtěl s váma rozloučit. Tak co tam nějaký se nějaký vyberu. A uvidíme se u dalšího partu. Takže čau.